Zdar hokejisti, dneska vám představím hokejku od Baueru, je to Nexus Tracer, je to novinka. Já osobně měl hodně hokejek od Baueru a tady mě hnedka první, co zaujalo, a měl jsem s ním první zkušenost, je jejich pětihran, úchop, který je velice příjemný do ruky. Další věc, která mě hodně zaujala, byla čepel, která není lesklá, je tam trošku vroubkovaná, takže ti, co nemáte rádi obalování hokejek, máte to tak rádi takzvaně na pastu, že si tam hodíte jenom dva proužky izolačky, tak ideál, protože puk vám z toho nesklouzne, nemusíte si to ani pogumovat tu čepel, takže ideál, já mám rád totiž hokejku obalenou jenom z půlky, takže tím pádem tohle jsem hodně uvítal. Co se týká její váhy, hokejka příjemně lehká, grip za mě, zase pro mě úplně ideální, já nemám rád hokejku hodně pogumovanou, že mě ta ruka nesjíždí po té hokejce, tady je to příjemný, není to nějak extra, že vám to sklouzne ta hokejka, na druhou stranu rukavice se tam nezůstane taky. Takže s hokejkou můžete pracovat spodní rukou úplně v pohodě. Co se týká rovnováhy, takže hokejka je výborně váhově rozdělená při střelbě tahem, příklepem, zápěstím. Poznáte, že hokejka, její kick point je taky krásně rozložený, ať už máte spodní ruku dole, nahoře, při střele tahem. Někteří máte rádi mít ruce víc u sebe, poznáte ten ohyb, že tam je. Při střele příklepem dáte ruku vzdolu, taky krásně se prohne, cítíte tu energii z té hokejky, teda, že ten puk vyletí. Takže za mě super. Tahle hokejka určitě je pro techničtější hráče. Tahle hokejka, nevím, jestli úplně pro obránce, může být pro takového trošičku šikovnějšího obránce vhodná. Vedení puku je s ní výborný, puk cítíte na holi, na čepeli, klíčky se s tím dají dělat krásně, takže určitě pro útočníky, kteří mají rádi jít do nějakých klíček, do nějakých triků, tak bych doporučil. Za mě tahle hokejka strašně pro mě příjemný překvapení, určitě bych doporučil, jak jsem říkal, techničnějším hráčům. Jsem s ním velice spokojený, měl jsem s ním možnost už několik ledů strávit a dá se říct, že tohle to byla láska na první pohled, což je taky celkem výjimečný. Je to nejvyšší model řady Nexus. Hokejka je dělaná pro profi hokejisty na nejvyšší možné úrovni, ale nebojím se jí doporučit amatérům, ať už těm začínajícím, kterým by mohl pomoct ten pětihranný úchop, nebo těm pokročilejším, kteří si taky přijdou už s touto hokejkou na své. Jenom pozor na flex. Tady já jsem měl flex 87 zahnutí, klasický P92. A u flexu 87 u začátečníků nevím, jestli to není úplně jakoby tvrdý. Klidně bych zvolil trošku měkčí hokejku ze začátku a s tím by člověk určitě chybu neudělal.